Ahoj. Včera se stala taková hodně zvláštní věc, nebo zvláštní. Přišla jsem na Instagram a zjistila jsem, že mám najednou strašně moc lajků a že mi vzrostly followeri. A vyskočila mi zpráva, že Kristy sdílela příběh, Kristy Emranč sdílela příběh, nebo respektive na svým Insta Stories sdílela, že jsme u ní s Balčou kdysi byli. A dala tam odkaz na můj Instagram. A to bylo včera. A do dneška to narostlo asi na 4násobek, takže momentálně to vzrostlo ze 130 followerů na nějakých 600 něco, což je podle mě strašně moc a tímto Kristy hrozně děkuju. Je to strašně milý gesto. A tak jsem se rozhodla, že když už teda to takhle narostlo, takže by možná bylo fajn se trošku představit, protože nevím, jak moc mě znáte. Doteďka byl můj Instagram takový jako dost osobní, ale 600 lidí už asi úplně osobní není. Takže jsem se teda rozhodla, že se s Balčou představíme. Jsme v Irsku už rok, nebo já jsem tady rok, Balča přijela před pár měsícema, asi 4. A momentálně si jdu pro ní do výběhu, abych vám mohla ukázat, co spolu děláme a tak. Takže tak a tohle je můj první vlog nebo cosi takového. Jsem na tyhle věci docela stará, takže je to pro mě nový a strašně se stydím a tak. Takže sorry. Pojď! No pojď, zlato! Pojď! Tak si hodná holka, no honem pojď! Tamhle to bílý, co sem pomaličku jde, to je prosím Balča. A aktuálně jsme ve fázi, kdy trénujeme při volání, takže asi to funguje. Pojď honem! No pojď! Ty jsi hodná, Beruško, ty jsi hodná. To je můj kůň, bez ohlávky a takhle trénujeme naše chození. Takže tak je to hezký vidět. A jdeme. Ohlávku mám teda sebou tady na rameni, ale občas není potřeba. Kdyby jsme úplně zlatý chodí. Tak. Koukneme, jestli za náma nikdo nejde. No, jdou za náma všichni. Tak šup. No, čau. Pojď. Tak si holka šikovná. Tak. Pojď. Tak jsem akorát přijela od Balči a chtěla jsem vám nahrát videa, co s Balčou děláme a jak nám to jde, ale vypekla mě kamera. Natočilo se mi jenom čištění, pak se kamera vypla. Myslím si, že je to z toho důvodu, jak je zima. Už se mi to stalo asi po 2. nebo po 3. Mrzí mě to, protože jsem se na to fakt těšila. Ale na druhou stranu Balča dneska nebyla taková, jako je vždycky, byla taková, nechci říct napružená, nebyla zlá, nebyla špatná, ale nebyla tak tvárná, jako je vždycky. Občas má svoje nálady, někdy je úplně milá, je zlatá, je to prostě nejlepší kůň na světě, chodí na myšlenku a pak má prostě den, kdy je taková, že si jí moc nechce pracovat. Tak to tolik nehrotím a uděláme jenom, co je potřeba. Opohybuju ji, počkám, než se trošku uvolní a
a pak to prostě zabalíme. Nemá smysl, aby jsme to obě dvě hrotili, když jí to nebaví a nemá to takový výsledky jako v těch dnech, kdy jí to baví. Takže tak, no. Místo toho vám ukážu aspoň nějaký sestřihy různě, co jsme kdy dělali, vlastně jenom za dobu, co jsme v Irsku. Co jsme v Čechách, tak jsme toho moc nedělali, akorát jsme chodili na procházky, na dlouhé procházky, protože já chodím na procházky ráda a když někam jdu s Balčou, tak si strašně hezky odpočinu, vyčistím si u toho hlavu. A tady, když jsem řekla, že se svým koněm chodím ven, jakože chodím na ruce, tak na mě všichni koukali, jestli jsem se jako nezbláznila. Ne, nezbláznila jsem se, chodím s Balčou jako se psem, chodíme třeba na 10-15 kilometrů, zabere nám to 2-3 hodinky a přijdeme, obě jsme hezky zrelaxovaný a je to strašně fajn. Jestli to neděláte, doporučuju to, je to super. Teď třeba k tomu, co by vás mohlo zajímat. No, Balča. Kolik jí je? Balče jsou 4 roky, teďko v dubnu už jí bude 5. Je to pro mě pořád mimino, ačkoliv už to není úplně mimino, je to v tuto chvíli puberťák. A co se týče ježdění. Ježdění ještě nemáme úplně zmáknutý. Balču jsem obsedla. No, teď kdo jak bere obsednutí. Obsednutá byla na 2,5 letech u Kristy a tím myslím, že jsem si na ní poprvé v životě na minutku sedla ve 2,5 letech. Pak se na ní do 3 nesedělo, ve 3 jsem na ní posadila kamarádku a šli jsme na procházku, asi, nevím, seděla na ní asi kilometr ve 3 letech a pak jsem na ní asi ještě 2krát seděla s tím, že mě někdo vodil a úplně jsem jí obsedla až tady v Irsku, když jí byly 4 roky a kousek. Bylo to teďko v říjnu, takže to není tak dlouho. A aktuálně je to tak, že zvládáme fakt dobře krok, ten máme vymakaný. Klusa zvládáme hezky, ale chce to zapracovat na hlavu dolů. Nechci říct uvolnění je podle mě kluše, až na svoje dny, kdy se všeho strašně léká a je celá taková jak žirafa. Tak když nemá tyhle dny, tak chodí fakt hezky. Co se týče cvalu, zkoušíme ho a občas se nám to povede třeba na pár skoků, ale nemůžu říct, že bychom třeba obcválali jízdárnu. Zkoušeli jsme cválat jednu venku a to bylo super. To na rovině zvládla cválat celkem dlouho, bavilo jí to, bylo to fakt super, ale na té jízdárně je to pro ní těžký, protože je to v ohnutí a to ještě tolik s jezdcem nezvládá. Takže třeba to jsou cíle, na který se chci zaměřit. Celkový ohnutí a cválání. Co se týče naší práce, tak hodně děláme na kavaletách, hodně. Děláme ze země, jezdím třeba 1 týdně, no víc asi ne. A zbytek děláme ze země, občas lonžujeme a když děláme ze země, tak jí postavím třeba gymnastickou řadu a všechno děláme ve volnosti. Tohle jsem si jí naučila, že jí určím směr a ona ho prostě dodržuje a podle toho, kam já jdu, tak ona dělá kruh, oval, prostě běhá po jízdárně. Dodržuje tempo, který jí řeknu, pokud zavedem změna, ona se otočí a změní směr. Tohle máme naučený, tímhle způsobem pracujeme. Takže, jak říkám, hodně děláme na těch kavaletách, dělám různé řady, aby měla hezky nasvalený záda, aby prostě celkově jako fungovala dobře. A
hodně skáčeme, nebo hodně. Snažím se skákat jednou týdně a to vlastně můžete vidět na Instagramu, to je poslední, co jsme dělali, tak byla skoková řada 3 překážek na jeden meziskok. Nebyly to inouty, byl to jeden meziskok a musím říct, že to balče šlo. Mám z ní radost. A zatím ještě spolu neskáčeme, jak jsem říkala, nezvládáme cval, takže to je další level, na který se doufám posuneme třeba během 3 měsíců, možná taky ne. No, zkusím vám se stříhat tak nějak, co půjde a nevím, co všechno ještě, co by vás tak jako mohlo zajímat. Co se týče plemena, Balča je Welshpard bred, no, Balči tatínek byl skokan, dobrý skokan, byl to Welsh Cobde. Maminka byla Welshpard bred, v podstatě Bčkovej velšík. A po ní je Balča zbarvená. Hodně lidí se mě ptá na to, co je zač, protože Balča má flíčky různý, hodně na zadku má černý fleky, takže ve stáji se všem hrozně líbí a lidi se mě ptají, co je to za plemeno. A ptají se teda, kde se v tom plemeni vzaly ty flíčky. A to je docela zajímavý. Ona má v původu British Spotted Pony, což nikdo nezná. Já jsem o tom taky nikdy dřív neslyšela. Je to zajímavý. Jsou to poníci, který jsou flekatý. Jsou to vlastně jako pony Appaloozy. Jsou hezký. No a po nich vlastně je Balča. Třeba taková zajímavost ještě o Balče. V létě se musí se jí mazat tlama a okolo očí, protože tam má růžovou kůži a v létě se tam spálí a oloupe se jí to a bolí to. Takže v létě musí být mazaná ochranným faktorem. K naší práci ještě. S Balčou se snažím pracovat podle jiných způsobů, než je klasický ježdění. Nevnímám ji jako klasickýho koně, ale jako člena rodiny. Balča je náš člen rodiny, stejně jako moje kočky, prostě všichni se mnou přijeli do Irska, protože k nám patří. Nikdy bych ji nevyměnila, doufám, že nikdy nenastanou okolnosti, které by mě donutily ji prodat, pokud to bude vždycky. Udělám všechno pro to, aby tady zůstala. Co se týče naší práce teda, tak snažím se do toho zahrnout vždycky to, aby chtěla pracovat, aby pracovala ráda a pokud zrovna nemá svůj den, tak se tomu snažím ten trénink přizpůsobit. Není to prostě tak dlouhý, nechci po ní náročnější věci, prostě to tomu přizpůsobuju. Chci, aby jí práce se mnou bavila a o tom to všechno je. Nechci, aby to dělala, protože musí, ale chci, aby to dělala, protože jí to baví a chci, aby se mnou pracovala ráda. S tím souvisí to, že Balču jezdím na sidepolu, nemá udidlo a nikdy ho mít nebude. Takže tímhletím směrem jsme se společně vydali a myslím si, že jí to svědčí, baví jí to. Ráda se mnou pracuje, jo jasně, má svoje dny jako každý, který prostě musím respektovat a tak to je. Prostě děláme méně práce, některý dny nepospíchám na ní. Balča je chytrý kůň, ale není to úplný génius a umí se vztekat. Takže s některýma věcma na ní musím pomalu. A s citem, hodně s citem. S tím, že se jí snažím dávat co nejvíc volností, jak to vůbec jde, ale vždycky v rámci bezpečnosti. Nebiju jí, používám při tréninku bič, používám ho jako zvukový ukazatel, jako prodlouženou ruku. V případě, že stojím u koně u hlavy, tak si ji bičem dotýkám na nohou, učím jí nohy zvedat na poklep bičem. Naučila jsem jí snižovat hlavu na poklep na břiše, teda ještě to trošku pilujeme. A je to příprava na určitý triky, ale tahle jí zrovna
moc nejde, takže nám bude trvat delší dobu, než se to naučí. A co se týče mě je 24, teďko v dubnu mi bude 25. S Balčou máme narozeniny 3 dny od sebe. Já jsem ročník 94 a Balča je ročník 2014, takže máme mezi sebou přesně 20 let a narozeniny opravdu téměř společně. Je to můj osudový kůň. Kupovala jsem ji jako maličký hříbátko, když jsem ji viděla poprvé, bylo jí 9 měsíců. Splácela jsem ji a potom jsem si ji přivezla, takže jí byl rok a něco. Pak měla úraz, velký, vážný úraz, kdy měla díru v koleni ze zadu a hrozilo přetržení kolenních vazů, takže Balča byla měsíc zamčená na boxe a z toho důvodu nemá boxy ráda. Dokáže v nich vydržet, v minulém ustájení byla párkrát přes noc v boxe, ale nemá to ráda. Takže preferuju pastevní ustání. To, kde teďko je, tak je pastevní ustání, je se 4 dalšíma koňma, nebo respektive 3 poníkama a jedním kobem, který je větší než Balča, ale furt spadá pod poníky. A tam je fakt spokojená. V celé stáji je asi 40 koní. Za Balčou chodím plus minus 5krát týdně ráno před prací, pracuji od 9 a vstávám ráno s přítelem, který vstává buď v 5 nebo v 6 a podle toho jsem u Balči buď v 6 ráno nebo v 7 ráno. Jsem tam do 8:30 a v 8:30 vyrážím zpátky do práce a pracuji teda od 9 do 6 a to je tak nějak asi všechno o nás. Pokud by vás něco zajímalo, tak mi klidně napište do zprávy nebo klidně pod ten příspěvek, video. Každopádně doufám, že se vám to líbilo. Je to moje první video a je to trošku zvláštní, tak doufám, že budete mít trošku trpělivost a že se vám to bude líbit. Klidně mi napište, co zlepšit, nebo fakt, co by vás zajímalo, co byste chtěli vidět, třeba co děláme s Balčou a tak. Tak budu ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu. Tak příště. Ahoj.